Ukažte mi ho z seznamu přihlášených. Tam žádný koudelka neexistuje. Klid, pane Volejník, klid, všecko se vysvětlí. Jestli je to tak, jak říkáte, pak jste jako vždycky první vy. No, já ovšem musím trvat na opakování ceremoniálu. Náš ústav, pane Hudečku, se vám mými ústy co nejsrdečněji omlouvá za toto politování hodné nedopatření, k jakému dochází maximálně jednou za 10 let. Já jsem chtěl jet na výstavu do zámku, nikdo se mě na nic neptal, dali mě číslo. Člověče, to jste musel jet tak rychle? Takhle se jezdí na výstavy! Jak jsem zastavil, tak na mě volali, jeď! Pane předsedo, já musím trvat na opakování ceremoniálu. V původně ohlášeném dojezdu závodníků došlo ke změně. Na prvním místě se umístil Stanislav Volejník, startovní číslo 12. Bravo. Blahopřeju. Děkuji. Prosíme, aby se dostavila do kanceláře maminka, jejíž kočárek s dítětem před toaletami pláče. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Račte. Račte laskavě. Nazdar. Já jsem vyhrál. Nazdar.